Mistrovství světa IIHF v Praze je konečně tady. Pardon, je Ostravě, Moraváci. Počkej, to jsou Slezanina. To je jedno. Každopádně my si dneska predikujeme, jak dopadne Česká republika. Podíváme se na zápasy, podíváme se jim pořádně na zoubek a jak podle mě dopadneme. Jo a pozor, spoiler, myslím si, že se dostaneme ze skupiny, takže to by bylo docela blbý, kdybychom se nedostali. Takže jdeme na to. Taky bych se tady chtěl nyní omluvit za zprávu, která mi přišla, protože jsem tady točil, aby tam hrál nějaký hokej v pozadí. Nevšiml jsem si toho a prostě mi tam cinkla zpráva. Napravo máte... Nedokážu, jsem zamotaný, takže teďka se jdeme konečně už na to podívat. Úvodní zápas Česko-Finsko. Tento zápas dávají hrají dnes večer, konkrétně v 2020. Myslím si, že ty časy jsou takový divný, co tak tady na to koukám, ale kdo já jsem, abych to tady mohl takhle říkat. Já si popravdě myslím, že tento zápas zvládneme a že ho zvládneme 3-1. Fini určitě mají daleko silnější výběr, ale jako nemyslím si, že je tak silný, jako všichni dělají. Samozřejmě Fini jsou favoriti, ale ne zas tak velký. Myslím si, ale že bychom byli schopni dát. Pokud jsme ovšem zapracovali na hře z Betano Hockey Games, kde to byla naprosto tragédie. Lidi říkají nejhorší soupiska ever. Podle mě ne. Co jsem se ale taky bavil s ostatními, tak Česku úplně na mistrovství nevěří. Nemyslí si, že máme silný výběr a to já jsem v něj docela doufal, že by to letos mohlo být docela tvrdým, teda kromě Pastrňáka, ten musí vyhrát Stanley Cup. Když tak se podívejte na ten shorts. Prdla. Kamo. Já jsem se tady omlouvám, já tady mám scénu, nebo prostě osnovu připravenou. Takže abych se k tomu vrátil, podívejte se na shorts. S těma lidma jsem potom mluvil, Česko na mistrovství úplně nevěřej, prej jako bude zajímavý, když se dostaneme ze skupiny, což asi tak nějak nesouhlasím, protože ta skupina, neříkám, že je nějaká jako lehká, máme tam Finy, máme tam Kanadu, máme tam Švýcary, to bude hlavní problém, samozřejmě jsou to ty 3, 4 postupujou. Ten zápas podle mě se bude vyvíjet nějak takhle. Češi budou celou dobu dominovat, potom nám Fini dají nějakého rychlého fíka, zhruba tak v 15 minutě první třetiny. Následuje druhá třetina, kde se budeme trápit, ale góla dalšího nedostaneme. V třetí třetině se schopíme a na úvod třetiny, tak v 18. minutě, dáme vyrovnávací branku na 1-1. Ve 12. minutě pošle Čechy do vedení a to asi i řeknu celý typ, a to bude Daniel Voženílak. No a závěsí do prázdné branky můj oblíbenec z Litvínova Ondřej Kaše. Další zápas, který se hraje v sobotu, už není takový šlágr. Česko-Norsko bude zápas, kde by Češi měli zvítězit, ale Norové, a to jsme viděli v minulém šampionátu, umějí kousat. Například porazili Kanadu. Co já od tohoto zápasu očekávám? Minimálně 6 gólů České republiky. Protože pokud nepadne 6 gólů do sítě Norska, musíme se nad sebou zamyslet. Ten výběr, který Norové se skládali, není moc silný. Já predikuju výsledek 6-1 a bude se to vyvíjet takto. V první třetině se budeme tak nějak rozťukávat, ale zhruba v 11. minutě dáme první gól. Druhý přidáme v 6. minutě. Další třetinu budeme celou dominovat a přidáme další 3 góly. Nedokážu tak nějak tam určit kdy. No a poslední gól v třetí třetině dáme zhruba takových 8 minut před koncem. Norové nám dají jedinou branku první třetině, která bude snižovací na 2-1. Česko-Švýcarsko. Pokaždý náš takový favorit byli Slováci. Teď se to stalo
A teď se to změnilo a teď to jsou Švýcaři. Se Švýcarskem už bojujeme a myslím si, že na ně určitě máme. Byť určitě Švýcaři mají také skvělý tým, ale nemyslím si, že mají nějaký úplně dobrý. Myslím si, že bychom na ně měli mít. Tipuju výhru v prodloužení 3-2. Bude se to vyvíjet. Tak to budeme víc 2-1. Švýcaři vyrovnají a potom dají branku a půjdou do vedení, s čímž my vyrovnáme a rozhodující branku v prodloužení řekneme ze srandy třeba Radka Gudase. Česko-Dánsko. Česko-Dánsko je určitě jeden taky z menších šlágrů, kazí to tam ty Dáni. Kdybyste se mě ale zeptali na nějakého černého koně v této skupiny, odpovím vám, buď to Velká Británie nebo Dánsko. Dáni sice nemají tak kvalitní manšaft, za to odhodlanost a jejich srdce hrát za národní tým je opravdu velká. Myslím si, že ale Češi v klidu zvládnou zápas 5-2. To, jak se to bude tak nějak vyvíjet, to asi říct nedokážu. Čekám tam prostě, že to bude 4-2 a nakonec dáme gól do prázdné brány. Vyhrajeme 5-2 a takhle si myslím, že by to bylo ideální. Česko, Dánsko, 5-2. Jestli byste mi ale pak řekli, jaký je pořádný outsider v naší skupině, odpovím vám Rakousko. Rakušani nepředvádějí dle mýho vůbec nic. Na ten hokej se nedá koukat, na to, že jsme v něm přátelský zápas a vyhráli v uvozovkách jenom 3-2. To nejsou moc uvozovky, protože nehrajou moc dobrý hokej z mýho pohledu. Tak nepředvádějí nic. Bude se rozhodovat podle mě, kdo sestoupí v zápase Británie-Rakousko. Hele, je to statistické, já si to nemyslím. Já si myslím, že Británie bude kousat hodně a že ty Rakušani prostě tohleto nedají, no. Češi tento zápas vyhrajou 7-2. Opět nedokážu tak nějak říct, jak to tam bude vypadat, ale góla dá Kubalík, Kaše, řekněme, a Daniel Voženílek. 18.5. pak O2 Arena přivítá na svém ledě Brity. Česko-Británie bude opravdu zajímavý zápas. Podle mě a z mýho pohledu litvínovského fanouška chce vidět Liama Kerka. Češi vyhrajou a řekněme 2-0, gol přijde do prázdné brány. Tak už typicky z mých predikcí. Poslední zápas skupiny s největším favoritem na turnaj a to je Kanada. Dámy a pánové, tenhle zápas je pro mě hrozně těžký určovat. Na druhou stranu bych hrozně přál Čechům, aby vyhráli. Na druhou stranu ta síla toho kanadského manšaftu je obrovská. Tady si asi dovolím říct, že tento zápas nezvládneme těsně 3-2. Je to tak a podle mě se to i stane. Každopádně, co stříhám, jsem si všiml, že tady mám slabou baterii, tak se omlouvám a prosím to ignorujte. Každopádně to dopadne asi tak nějak, že Bedard nám dá góla. Teďka si nejsem jistý, jestli v Kanadě bude hrát Sunday Crosby, jestli tak to nám dá taky góla. A podle mě se v tomto zápase prosadí Ondřej Palát. Tak jak tedy dopadneme na celém turnaji? Ježišmarja, vy ani nevíte, jak mě tady irituje to slabá baterie. Já si myslím, že na turnaji máme dost velkou šanci se ukázat. Přeci jenom jsme poměrně outsideri s naší soupiskou. Nemyslím outsideri jakože na turnaj, prostě, že ani nepostoupíme ze skupiny. To ne. Podle mě čtvrtfinále zvládneme. Semifinále taky. Je to odvážný typ a podle mě budeme hrát v finále. V mozku mi něco říká, že v finále budeme hrát s Němcema a že Němci prohrajou 3-2 v prodloužení. Tak nějak cítím, že nám dá góla Mortesaidera a to bude jakože vyrovnávací gól chvíli před koncem. No a v prodloužení řekněme Kubalík, tak nějak to tam cítím,
Češi se tedy podle mě na tomto mistrovství stanou šampiony. Vím, že je to opravdu odvážný typ a někteří mi asi řeknou, a teď to o červený karkulce, každopádně to bude pěkná hokejová pohádka. Tím bych se s vámi chtěl rozloučit, pokud se vám toto video líbilo a pokud se mnou případně souhlasíte, zanechte mi tady like, zanechte mi tady odběr a příště bych se mohl mjuknout na nějaký jiný stát, který byste mi mohli napsat do komentářů. Děkuji za pozornost a nashledanou.